Dnes vám ukážu 3 funkční mudry, což je taková prstová gymnastika nebo yoga prstů. A na koncích prstů i vlastně po celý té dlani máme určité receptory a ty, když se správně stisknou, tak samozřejmě mají vliv na ten náš organismus a ovlivňují naše zdraví především a naší mysl. Já používám tyto 3 mudry pro svůj klid, nebo když chci jako manifestovat, to znamená přitahovat si to dobré do svého života. Tyto mudry jsou především tedy na klid. Klid je považován za tu nejvyšší vibraci, tu vyrovnanou vibraci, kde ty chceš být především během dne v této vibraci co nejčastěji. Není to ani radost, ani láska, to jsou vysoké vibrace, které ovšem padají zase dolů. A ta nejlepší asi, z které vycházet, je právě pozice klidu. Takže první ta pozice je, že stiskneš takhle ty prsty, můžeš jenom na jedné ruce, jo, jedno jestli na levé a na pravé, a nebo také můžeš na obou těch rukách. Ta mudra je jedno, jenom se dotkneš palcem a ukazováčkem, ostatní 3 prsty se mají napnout, takhle se napnou a pak se lehce povolí. Takže v této pozici můžeš u toho sedět, nemusí to být vyloženě ten turecký set, ale i klasický set a držet tu mudru a jenom vnímat ten svůj dech, jo, a lehce, ne křičovitě. Právě někomu, komu nejde třeba napnout ty prsty, taky může lehce povolit, jo. Takže a jenom lehce opravdu jako na ty bříšce. Držení této mudry doporučuju, no čím déle, tím lépe, jo. Tam jsou nějaký výsledky až po těch 2 minutách a dál. Prostě někdy, když se s tím začíná, tak nevydrží člověk ani třeba minutu. Když s tím člověk začíná, tak stačí opravdu aspoň ty 2 minuty, ku příkladu. Takže to je první ta mudra, která nám slouží nejenom ke klidu, ale i k aktivaci našeho mozku, našeho vědomí a slouží opravdu i k takovému tomu hlubšímu já, jo, že třeba se vám může dostat nějaká myšlenka, ale prostě je to pozice klidu, uklidnění se a takový spojení sám se sebou. Samozřejmě, že každá mudra ovlivňuje i naše vnitřní orgány. Druhá z těch muder, kterou jsem si vybral, ono těch muder je samozřejmě hodně moc, je, že spojíte ruce. První ruka je ta levá, ta je ve spod, přiložíš na ní tu pravou a spojíš lehce prsty. Takto. A zase sedíš, můžeš sedět klidně v tureckém sedu, jo, a položíš si. Spojíš ty prsty. A zase dech. Tady ta mudra, bych řekl, že je ještě více na to být, vás uvádí ještě více do toho klidu z mýho pohledu. A třeba po minutě, po 2 není nic proti tomu, když ty prsty takto propleteš a dál držíš tu mudru. Jo? Takže vás uvádí opravdu do klidu. Ta levá, když je ve spod, to je pro většinu lidí a opravdu toto je mudra toho klidu. A když je pravá ve spod, tak je to jenom pro extrémně aktivní lidi. Jo, takový hyperaktivní lidé by měli prostě držet tu mudru, který mají dostatek a neustále energie, ale pro většinu lidí ta levá je ve spod a pravá nad ní, takže takto. A to už, když chvilku držíš, tak si všímej, že opravdu jdeš více a více do klidu. Samozřejmě, že tato mudra má zase další benefity, ale především na ten klid. Klid znamená samozřejmě i to, že při klidu se lépe regeneruje, může se dostavit nějaká myšlenka, taková z hlouby, která je
pro vás opravdu cenná a při té regeneraci, to znamená klid vytváří regeneraci a regenerace znamená samozřejmě uzdravení. Poslední ta mudra je, že propleteš prsty kromě ukazováčku, ty dáš k sobě a propleteš i palce s tím, že palec levé ruky je úplně nahoře. Tak a zase držíš tuhle mudru, můžeš ji držet takto, anebo i volně před tělem, anebo si ji samozřejmě položit takhle do klína, jo, takže a zase jenom vnímat svůj dech, takže tato mudra má výhodu tu, že ji můžeš i schovat při nějakém rozhovoru, jo, a nikdo si toho nevšimne, že ty vlastně v ten moment se snažíš udržet ten svůj klid, klidně ty ruce můžeš schovat pod stůl, nebo se drží třeba když jedeš MHD, nebo když máš prostě kdykoliv čas, tak prostě tato mudra slouží zase k tomu klidu, regeneraci a uzdravení. Takže mé doporučení, vyber si jednu z těchto muder a začlení do svého života, jakože každodenního. A když máš chvilku, tak drž chvilku tady tu pozici. Učíš se neustále víc si přitahovat ten klid a ten klid samozřejmě, když při tomto cvičení slouží nejenom k tomu, že v ten moment máš ten klid, ale víc si ho přitahuješ do svého života, to znamená i víc v těch zátěžových situacích reaguješ víc z pozice klidu, to znamená jasněji, přesněji a tak, že to natrefuješ to, co máš dělat, nebo to, co máš říkat. Já doporučuji spíš si vybrat jenom jednu a ta, která jako s váma souzní, že když ji držíte, tak to cítíte, že se něco děje, že jdete do toho klidu.